Ahoj, já jsem Kamil. Ahoj, já jsem Gord. A při našem nepravidelném povídání jsme se rozhodli, že si dneska probereme hru, kterou jsme s Gordem hráli nedávno. Já před 14 dny, ty před týdnem. Je to tak? A taky jsme ji hráli už asi před 6 a 7 lety, nebo takhle někdy prostě. Někdy v roce 2016 možná. Něco takového. A byla to Cien años de soledad LARP. Neboli 100 roků samoty. Cien años je adaptace Marquezovy knížky, magicko-realistické. V době, kdy to vyšlo, tak to byl první takovej, nebo první, z mýho pohledu první takový velký experimentální LARP, kde vlastně ty autoři sami moc nevěděli, co se na té hře jakoby bude dít. Nám prostě nasypali nějaký mechaniky, nějaký jakoby nálady, nějaký principy, jak to hrát, a ta hra se stala. A když jsi zmínil autory, tak autoři jsou toho designu teda minimálně Morgaine, Fane, Kitka a Humpy, jestli jsem to nevynechal. Nikoho si nevynechal, si myslím. Tak těm hrozně moc děkujeme za skvělý zážitek, jak před 7 lety, tak před 14 dny pro mě. Tak, jaká to byla hra? Co jsem tak jako dělal? Co byly ty mechaniky? Nebo... Ale ta hra je hodně specifická, jak jsem zmínil, tak je to prostě adaptace knížky. Je to adaptace divný knížky, nebo za mě prostě netypický knížky. Četl jsi ji? Hele, četl jsem kousek a nebavilo mě to moc. Ale neříkej jim to. Já jsem s tou knížkou měl problém ten, že mi přišlo, že nikam nesměřuje. Že 100 let, co? Jo, že jsem neměl, že by tam přišlo, že tam není žádný jako napětí a že mě, jako že jsem přečetl třeba třetinu, nevím, taky možná jenom 10 stran, tak nedokážu už říct. Těžko říct, že to bylo magický. Nicméně četl jsem jiný věci od Markéze, třeba kroniku Nenadále smrti, nebo neočekávané, ohlášené smrti, něco takového, kde mi to přišlo dobrý v tom, že jsem věděl, že tam někdo zemře a to v sobě samo skrýváš té napětí prostě. Přesně tak a někam to směřovalo. Ale tady to mě prostě nějak jako nechytlo, na rozdíl od té hry, která mi přišla prostě skvělá. A za to těm autorům děkuju, že to prostě udělali, protože si myslím, že to byla skvělá práce. Teď už velmi pravděpodobně, oni už to teda říkali, je takový kolorit, byl poslední uvádění. Je velmi možné, že už žádné další nebude, takže se tady možná budeme říkat nějaký spoilery, i když vlastně u té hry to asi... Hele, u té hry mi to přijde, že to fakt je, žádný spoilery říct úplně nejde, protože celá ta hra je udělaná tak, nebo ta hlavní mechanika dějová je, že nedostaneš postavu, ale dostaneš postavu, ale nedostaneš žádný popis té postavy. Tu postavu si tam vytváříš v trojici, to se asi k tomu dostaneme za chvíli. A skrz nějaké útržky z knihy. A potom ten děj, to, co má ta postava dělat, se dozvídáš pomocí fateplay, pomocí nějakých příběhů, které ti přečte chůva při narození. Chůva je jakoby průvodce, organizátor ve hře. Tak když vstupuješ do té hry, tak ti to prostě celý odříká, co vlastně v tom daném dějství máš udělat. A je to prostě jeden odstaveček, jo? Že to není žádný sáhodlouhý 5stránkový popis, ale je to vždycky jeden odstaveček hutného textu, který v sobě nese málo věd, ale hodně obsahu. Je vlastně v celku docela jakoby průhledná v tom, jako jak se hraje pro tebe. No. On samozřejmě tam se děje nějaké věci, které člověk nevidí, protože je to součástí jiných fateplay, které nejsou veřejný, není to úplně transparentní, jako bylo třeba Fallen, o kterém jsme si povídali, že vlastně všechny postavy byly čitelné dopředu. No, teoreticky, protože to by znamenalo, že to někdo načte, že jo? No, ano. Byly čitelný, tak. No, tak co byly ty zvláštnosti té hry? Jaký co bys tak vypíchl jako tu největší divnost? Za mě nejlepší i nejzajímavější a nejspecifičtější věc na Cien je to, jakým způsobem ty autoři pracují s mechanikama a jak s nima cíleně pracují tak, aby navodili tu magicko-realistickou atmosféru. A za mě to funguje skvěle. Jo. První ta mechanika, kterým můžeme zmínit, je trojjedinost postav. Což znamená, že vlastně ta hra se tam zrcadlí 3x, že tam je 3x stejný set postav, který hrajou jakoby souběžně najednou a vyloženě
podmiňuje to, aby ty lidi, kteří hrajou tu trojici, stejné postavy, aby hráli spolu interagovali. A tak já teďka to nemám tak čerstvě zažitý, protože jsem hrál tu jedinou postavu, která byla výjimečně tam jako jediná. Takže o tom možná, jakoby, co všechno se v trojici dalo říct, legrace nám může říct ty kamera, protože... Jo. Hele, je to tak, že vlastně 3 hráči hrají stejnou postavu a můžeš to interpretovat buď tak, že jsou to 3 kamarádi, kteří náhodou mají jakoby stejný osud, vlastně, protože prostě žijí ve stejné vesnici, jsou stejného věku, takže prostě sdílejí jako obdobný osud a tak. A nebo to můžeš hrát i tak, že je to úplně ta samá postava, ty 3 hráči prostě hrají úplně stejnou postavu a můžou spolu hovořit jako v nějakým vnitřním, nebo když mezi sebou ty hráči interagují, tak je to jenom nějaký vnitřní monolog té postavy, prostě její různé stránky a obě ty pozice jsou hrozně zajímavý a hlavně je hrozně zajímavý je kombinovat, zvlášť když hraješ na někoho, jako byla tvoje postava Don Maron, který tu trojjedinost nemá a prostě do ní chvíli hraješ za jednu postavu a chvíli hraješ prostě za 3 a snažíš se to komunikovat skrz nějaké, nevím, pozicování jakoby v té scéně, nebo že si doplňuješ věty. Pro mě bylo právě hodně zajímavé, vždycky, když jsem šel mít jako nějakou scénu, buď jakoby se 3 všema, tak jak je oslovím, jakoby, jak je se zvou, že najdu jednoho a řeknu mu, tak sežni ty 2 kamarády, nebo tak dojdi pro Santiago a pro Santiago. Bylo vždycky jakoby zajímavé se s tím nějak jako hrát, byť si vzpomínám jako z toho dřívějšího hraní, tak i teď, když jsem na to koukal, že mi vlastně přišlo lepší, že výrazně líp mi fungovala v mojí hlavě ta část jsem to já a vždycky to je buď monolog a když jsme šli na jednom místě, tak vlastně furt jenom střídáme to, kdo je zrovna jakoby ta aktivní postava, nebo kdo je zrovna to já a ty ostatní 2 jsou jako opozděný, než když toho člověk se snaží vstáhnout víc do toho jakoby víc reálného jsem to já a 2 moji kamarádi. To mi přišlo, že fungovalo vždycky nějak, nebo mně to fungovalo méně, nevím. Ale nám to fungovalo oboje a s obojím se mi skvěle hrálo a jakoby neměl jsem s tím problém. Tak já možná jakoby... ale tak já mám ty vzpomínky starý, takže to je takový, co člověku přežilo prostě za ty roky. Jo. Hele, třeba celkem zajímavý je, jak to jako střídat, jo? Že jsem si všiml, vlastně jsem tak nějak samovolně začal dělat to, že když jsem chtěl hrát za jednu postavu, tak jsem se řadil jako do řady. Jo? A jenom jsem nakukoval přes rameno. Potom jsem dělal třeba to, že když jsme byli ve scéně a třeba nás celkem zajímavý na té hře, to možná teď zmíním, je, že vlastně ty postavy stárnou postupně, že je to 100 roků samoty, skutečně se hraje několik generací v rodinách v Jihoafrické republice a můžeš tam stvárnit jihoamerické někde v Jižní Americe, někde ve Venezuela asi? Kolumbie. Fuck, to musíme vystřihnout, ale asi se na to vykašlem. O čem jsem to? Mluvil jsi o tom, jak jste se stavili za sebe. Takže zajímavý na tom je, že hraješ několik těch generací. A třeba ve scéně, kdy jsem interagoval jako mladík, jako dítě se svojí matkou, kdy mi prostě hubovala, tak jsem dělal to, že jsem vyšťouchnul jiného Aureliána před sebe, ať si to teda slízne von. A protože jsem měl za to, že třeba je odvážnější, nebo že on je ten milejší a jeho má radši než mou verzi Aureliána, která je prostě příliš zlá. Mně vždycky přišlo hezký, když jsem pozoroval ty scény, kde hrají celý ty trojice, nebo třeba který začali, že si povídá 1 a 1 a pak se postupně přibíhají ty další členové té trojice, jak se proti sobě vždycky pozicujou a vzniká jako, že i rozhovor jedné osoby s jedním vlastně skončí jako rozhovor 3v3 a 3v3 a vždycky je prostě podobný hezky vidět, jakoby, jak na tom dvorku se to probíhalo. Se to jakoby vystavilo vždycky ta scéna, že vlastně najednou to byl, že i ten malý rozhovor se stal jakoby velkou událostí, protože v něm bylo vlastně přítomno vždycky 6 lidí, že jo, takže a vždycky to, že ty lidi se pak postavili a vlastně se vždycky souběžně děli, buď se různě překřikovali, nebo na sebe navazovali v tom rozhovoru. To mi přišlo ta trojjedinost, že tady v tom těžila moc pěkně, no. Ta trojjedinost taky byla zajímavá v tom, že když postava byla sama, tak hráč měl 2 spoluhráče, se kterým tu samotu může hrát. Taky to bylo zajímavé v tom, že ty postavy nebyly zcela stejný, ale měly právě z workshopů nastavený trošičku jiný pohled na svět.
Takže my jsme třeba hráli Aureliána, my jsme si nastavili, že ta moje postava byla víc mocechtivá, toužila pomoci a byla víc agresivní, že druhý Aureliano byl člověk, který touží po pozornosti a dělá to kvůli tomu, aby ho ostatní obdivovali, a třetí postava byl prostě idealista, všechno dělal, protože chtěl udělat svět lepší a protože věřil těm svým ideálům. A bylo hrozně zajímavé právě, že jsme tyhle ty 3 věci řešili, hráli jsme na sebe prostě a protože jsme i věděli, jaký jsou ty póly, tak jsme si jako nahrávali a přehrávali jsme si to. A nebo když jsme podepisovali nějakou mírovou smlouvu, tak prostě moje postava chtěla vždycky jenom dál a dál bojovat, protože jinak by ztratila tu moc, když to prostě idealista si řekl, ale když docílíme v mírové smlouvě těchto jako věcí, které podepíší, tak je to za mě v pořádku. A zase třetí postava to byla zase, hlavně když vymůžeme nějaký privilegia, jasně, jenom pro to Macondo, jenom pro tu vesnici, ve které žijem, tak je to prostě dobrý. A bylo hrozně zajímavý právě, že jsme chvíli hráli takhle, že jsme tam seděli 3 a podepisovali smlouvu a v jeden okamžik jsme řekli, ale tady je jeden podpis a já už jsem ji podepsal. A takhle jako switchovat bylo velmi zábavné. Tam fungovalo, protože ta hra vyzývala už při tvorbě, ať se ty věci prolíne, ať někdy jste 3, někdy si 1 a je to jako dobrý. K čemu bych chtěl, si mi připomněl tu chvíli, když jsi říkal, že jste byli různě vypozicovaný v té roli, že když jsem to hrál tehdy, když jsem měl 3 a tu týden jsme řešili, tak jsem byl vlastně hodně překvapený, protože moje postava, s tím já jsem měl na hru, tak byl jen takový odstaveček, co byl na webu. A pak ta tvorba a ta diskuze právě v té 3 o tom, aby si každý našel nějakou tu rovinu té hry, probíhala, že jsme dostali takovou sérii útržků, jak je to knižní adaptace z té knihy. A to vlastně bylo jako všechno, na čem jsme museli diskutovat, co to je za scénu, jak se tam ta postava jakoby objevuje, co tam jako dělá. A bylo to prostě pro mě tehdy dobře, tak mám postavu, ale vlastně jakoby nemám, teďka si jakoby domýšlím, ale teďka i zpětně hodnotím, že to bylo moc pěkný, protože to opravdu byly citace z knihy. Jakože jak ta hra se říká, že je adaptace z knihy, tak vlastně se tam s těma textama z té knihy hodně pracovalo a často se tam objevovali různě jakoby provzlínaly do té hry a tohle byla jeden z těch prvních jako... Mně se to koncepčně hodně líbí, ale my třeba, že můžeš tam hrát víc těch iterací, víc těch postav vlastně za sebou, které jsou v něčem stejný, ale v něčem trošku odlišný. A vím, že první naše postava, tak tam jsme jasně věděli, co je jejím cílem a jasně jsme si k tomu našli cestu. Tak v té druhé iteraci jsme trošku tápali a tam hrozně cením, že prostě jsme si to mohli s organizátorama vyříkat a zkonzultovat, co tím teda chtěli říct, jestli to, co jsme si nějak jako vymysleli a hodně jsme pochybovali o tom, jestli to je nebo není dobré, tak nám řekli svůj názor a trošku nás navedli. Jak mi připomněl konzultaci s organizátorama, tak já se právě vzpomínal, že jako jednu z trablí, když jsem se rozmýšlel, jakoby, co se bude dít, když tu jakoby, hru jako jediný budu hrát sám. No jo, ty jsi tam neměl s kým to řešit. Tak, nebudu mít 2 kamarády, tak právě jsem si už hodně říkal, dobře, nesmím se bát se jakoby s libovolným problémem nebo trablem, nebo třeba jenom jakoby nerozhodností hráčskou obratit na organizátory, což tu podporu jsem vždycky dostal, bylo to dobrý a těch trablů se na té hře bylo jakoby víc pro mě, takhle jsem to hrál sám a tohle to byl jeden, který jsem si řekl, vím o něm a budu ho nějak adresovat prostě a to se stalo a fungovalo to velmi dobře, no. A co byly ještě další trable, teda, když to nakous? Tak když to nakouseš, tak že jo, byl jsem připravený na to, že vlastně nebudu mít jakoby 2 kumpány, s kterými můžu řešit věci, jasně, že třeba, když budu někde sám, tak budu někde opravdu sám, ale pak se staly věci takový jakoby technického rázu, jakože vlastně, když si s někým odehrát scénu, tak musím řešit, jestli jakoby ji odehraju jednou pro 3 lidi, což znamená, že musíš pobíhat po celé hře a sehnat 3 lidi, což je vlastně jakoby netriviální, byť ta hra je na malé lokaci, jsou to vlastně 2 doby proti sobě s dvorkem, ale stejně prostě vždycky najdeš 2 a ten třetí někde je schovaný prostě. A nebo tu jednu scénu odehraješ jako 3krát v nějakém časovém odstupu, což později ve hře mi došlo, že dělá jakoby hezký věci, když to můžu iterovat. Hlavně pro mě, protože samozřejmě ty jednotliví hráči to tolik nedocení, protože nevidí to opakování, tu gradaci v tom. Ale taky zase to stojí čas, že jo, jako, kterýho máš nějaké omezené množství. A to byla jedna věc, která mě tak jako by potkala nečekaně a došla mi v průběhu, byť jsem se s ní pak naučil líp pracovat. A ta druhá, která mě třeba stála půlku prvního dne, já neříkám zábavy, ale jakoby přidala mi náročnosti, než jsem dokázala identifikovat, tak byla ta, že na té hře vlastně nikdo není sám. Takže ty vždycky, když si s někým jít mluvit, tak musíš vždycky jít do nějakého jakoby cizího rozhovoru. Což já vlastně na dopek dělám spíš nerad.
Takže pak se mi stalo, že vlastně jsem zjistil, že musím opravdu aktivně vstupovat do cizích scén a do cizích rozhovorů, aby jsem s nima mohl začít mluvit, protože ty lidi vždycky jsou v trojici, nebo minimálně ve dvojici těch dvou jakoby alterek, a nebo jsou v nějaký scéně, a jak jsem těch scén vždycky jako hodně najednou a většinou se lidi zlukujou do skupinek, tak jsem vždycky musel být výrazně víc jakoby hráčsky asertivní, než bych jakoby byl normálně. No. Jo, to já jsem ale cenil, že jsem vlastně nikdy nebyl sám, no. Ale rozumím, že když si potom přistupoval k tomu zvenku, No. tak My jsme teda mnohdy neřešili když jsme se bavili se svýma alter egama, tak někdy jsme vyloženě jako vyskočili do herní roviny nebo pardon, neherní roviny a prostě do hráčský a řekli jsme si, hele, teď by bylo dobrý, kdyby jsme to směřovali sem nebo tam, nebo jsme si předávali tipy, jo, jako co si udělal ty, co jsem dělal já, co bylo dobrý, co ne, a pak jsem to vlastně po té své rodinné linii vlastně odehrál, protože někdo mi řekl, hele, bylo super, když jsem se pohádal s matkou. Jo, to je dobrý nápad, jdu se pohádat se svojí. To jsme dělali hodně, tehdy, co si pamatuju. Tam samozřejmě hodně tam funguje jakoby hecování těch postav se vzájemně, nebo hecování té postavy se jako mezi sebou, což ale je vlastně, myslím, že tehdy, že já jsem hrál Santiago, tak to byl takový jakoby, že se trochu hecuješ, ale zároveň si tím hecováním dáváš dobré tipy, že? A pak samozřejmě měli jsme pár rozhovorů, který byly čistě jako ty hráčský úrovni, kdy si vlastně říkáš, jakoby, jak jsme na tom, co teď, co jo, co ne a tak. Já jsem věděl, že na tohle vlastně budu chodit za organizátorem a docela mi to fungovalo. Když jsem měl jakoby nejistotu, tak jsem mohl přijít jakoby, a dostat jako tip, kdy co, jak gradovat nebo s kým co hrát. A potom později občas vždycky tak jako přišli a byli takový, já už si vymyslel tohle, nebo co třeba tamhle ten takhle, jakoby teďka tak stojí a tak čumí, prostě nechceš mu jít něco říct. Jo. A fungovalo to dobře a bylo to vlastně, jako by byl jsem rád, že se to dělo, protože v tom jednom člověku prostě, zejména ta hra vlastně trvá 2 dny, takže docela dlouhá na to, že vlastně že člověk musí furt jakoby něco vymýšlet, něco aktivně dělat. Většinou, když jsi mladý, tak hraješ aktivní postavy, pak trochu stáneš. A je tam prostě jakoby, je to jak fyzicky, jakoby, ne náročný, ale prostě to fyzicky, jakoby, že to má nějaké požadavky a zároveň mentálně to člověk jako vyčerpává. Tak po těch 2 dnech jsem byl moc rád, že jsem jakoby, občas dostal jakoby pošťouchnutí. No. Což té trojici pro mě se děje samovolně, protože prostě tam máš ten jakoby kolotoč toho, ale... Vlastně mě, i když jsem byl nebo měl tu trojici svojí, tak se mi taky stávalo, že jsem hrál scény samozřejmě, ve které nastoupili na mě 3 spoluhráčky, v tomhle případě v té konkrétní scéně, co mám jakoby teď na mysli. A bylo to hrozně vlastně, že jsem vyloženě cítil tu fyzickou převahu, jak jsou proti tobě ty 3 lidi. Že mi to přijde jako zajímavý, že je to úplně jiný pocit, než když je to jeden na jednoho. Já jsem to hodně řešil ten druhý den, kdy vlastně tam ta druhá iterace té postavy, co jsem hrál, je výrazně jako zlejší. Mm-hmm. A tam jsem vyloženě si rozmyslel, jakoby, který scény chci hrát vždycky jenom jako s jednou tou hráčkou. Mm-hmm. Že nějaký jsem si prostě hrál jakoby se 3 nebo s libovolným počtem, a nějaký jsem si vyloženě řekl, ne, tohle to prostě si musíme dát jakoby 1v1, protože já potřebuju mít jakoby, když ne převahu, tak aspoň nějakou jako remízu na sílu. Asi třeba by to člověk neuhrál. A hlavně některé věci vyzní líp, když je máš jakoby v malém. Jakože je to intimnější? Ano, je to intimnější nebo soukromnější nebo nebezpečnější. Prostě v tom, jakoby, když tam může vybudovat nějakou tu převahu, což prostě proti 3 můžeš udělat, ale je to víc jako hraný, je to méně jako přirozený nějak. No. Hele, druhá mechanika, která je prostě podle mě gro té hry, je vzpomínání, kde vlastně pomocí toho, že indikuješ spoluhráči, teď si chci zahrát nějakou vzpomínku, dáš mu oplatku nebo nějakou slanost, Sušenku, no. Kreksík, dáš mu kreksík, to je fakt divný slovo. A řekneš, vzpomínáš na to, jak jsme se třeba loučili, když jsem šel do války, tak vyvoláš jakoby událost, která se stala. Nebo nestala, což je na tom zajímavý, to jsem si uvědomil až potom v průběhu hry, až po druhé, jak se s tím krásně dá vyhrát. A znovu si odehraješ tu scénu, kterou chceš, a uzavřeš to potom, to je asi důležitá část, že to vlastně zároveň uzavřeš, teď jsme ztratili světlo, ale snad přežijem. Však jsme pod mě, no. Že to uzavřeš a tak se to tenkrát stalo, aby bylo jasný, že je to jakoby nějaký ohraničená věc. A s tím se dá teda za mě vyhrát úplně skvěle. A skvěle to pásne do té magicko-realistické atmosféry. Kdy vlastně není jasný, nebo
nechceš, aby bylo přesně jasný, jako jak se ty scény konkrétně staly, jestli třeba tu hádku jsme začali já nebo ty, nebo jestli ten, kdo odešel a praštil dveřma, jsem byl já nebo ty, nebo jestli to byl někdo úplně jiný, nebo jestli prostě těma dveřma praštil vítr. To mi přijde, že vlastně to jakoby do té knihy, já jsem ji nečet, takže tak jak si myslím, že je, že do té knihy hodně patří, nebo do toho, co nám oni říkali. A jak si ji představujeme? Jak si ji představuju, to je hodně ono. A zároveň v té hře to dává spoustu jakoby prostoru, kdy můžeš jakoby zpětně hledat jakoby motivace postav, nebo je zpětně můžeš měnit, což je super, protože vlastně ty můžeš jakoby nějakou scénu jakoby nějak podat a pak můžeš říct, no jo, ale co když vlastně jsem to myslel zištně, nebo pak nezištně, nebo prostě jakože můžeš vlastně vždycky tomu dávat nějaký nový významy, což za mě to bylo, a myslím, že když jsme se tomu bavili dřív, že i pro tebe to byla jakoby asi nejzábavnější věc jako z toho hráčského jako pískovišťového pohledu. Prostě jakoby, že vezmeš nějakou situaci, nějakou scénu, nějakou linku a řekneš si, dobře, tak prostě stala se událost, tak můžeme ji jakoby zahrát, je takhle, nebo si na ní vzpomenout někdy, když to bude jakoby kontrastně zajímavý, což kontrasty to už oni radili na workshopech, jako dělají dobro. A mě to bavilo velmi, že prostě když jsme měli jakoby zlou scénu s blízkýma postavama, tak samozřejmě vytáhnout vzpomínku, no a bylo to i hezký, vzpomínáte prostě, nebo naopak, když máš hezkou scénu, tak může říct, jo, ale jakoby taky to může být takový, ale že jo. A to mi přijde, jako, že to dělalo moc hezký věci, no. Zajímavý na tom je, že vlastně ty vzpomínky, že jo, v té vozovkách současnosti nebo v té hře všechny existují zároveň a můžeš si buď vybrat, která existuje, anebo prostě magicko-realisticky rozmlženě říct, ano. Všechny jsou prostě platné zároveň, všechny jsou nějak pravda. Všechny můžou a být na pravda. tom to dělalo, všechny můžou být pravda. A na tom to dělalo jako krásnou atmosféru. No. Já jsem je využíval, teď jsem to jakoby počítal, myslím si, že jsem se dopočítal 5 jako různých typů vzpomínání, který jsem jako dělal. Jako, já jsem takový analytický, strukturovaný typ, tak jsem si to spočítal. Já schválně, jestli se dopočítám. Jo. Povídej. Poprvý. A to jsem dělal od začátku. Když jsem viděl nějakou vzpomínku nebo nějakou scénu, vlastně, která mi přijde jako nosná, a řekl jsem si, aha, tohle je věc, na kterou bych si buď rád vzpomněl, nebo bych ji aspoň jakoby podtrhnul, že je jakoby důležitá a že pro tu postavu může být jako zajímavá i do budoucna. Tak jsem si řekl hned, jo, jdem si odehrát to jako vzpomínku úplně tak stejně, jako se stalo, jenom abych si uložil pozici jako ve hře a mohl si to k tomu jako vracet někdy. Musí prostě jen vystřeneš klip, prostě, který se pak může přehrávat. Prostě přesně tak. Jo. Pak jsem dělal, to já se nedopočítám. Nevadí. Pak jsem dělal to, že jsem přesně dělal různé verze, stejné vzpomínky s různýma motivama a tak. Nebo motivacema těch postav, to je asi nejlepší slovo. Pak jsem dělal třetí věc, že ten průběh té vzpomínky byl jiný. Vyloženě nejenom motivací, ale že i ten výsledek té vzpomínky byl jiný. Typicky prostě přišel jsem za matkou jako Aureliano a požádal jsem jí o požehnání. A buď mi ho dala, nebo mi ho nedala. Respektive odehrávali jsme to několikrát, tu scénu v různých situacích, prostě když jsem jí šel žádat o ruku, o svolení ke svatbě, když jsem jí šel žádat o svolení, jestli můžu do války, když jsem jí šel žádat o svolení, jestli se můžu zabít. A všechny ty scény jsme prostě hráli opakovaně a v různých jako výsledcích. A to nám dávalo prostě krásnej vějíř možností, prostě jak na to potom reagovat. Čtvrtá věc z 5, to jsem zvědavý, co je ta 5. Tyjo. Někam dojdem. Čtvrtá věc byla náprava věcí. Že ta hra má fateplay a mně se třeba stalo to, že se mi narodilo dítě, to znamená přišla do hry další postava, která měla být moje dítě a já jsem byl jejím postavě otcem a s tou matkou jsem nikdy nespal. Nebo ještě nespal. Což je vtipný, protože to je konkrétní příklad, který zmiňují na těch workshopech, když Mikro předvádí, že se může stát a všichni si tak jako dělali, no to mě zajímá, co by se muselo stát, že jo? No prostě právě, že nic. Prostě, že nic mimořádného se nestalo, prostě jenom přišlo jakoby dítě, které se ještě nestalo a já jsem pochopil, aha, tak to asi ten sex by bylo potřeba ještě odehrát zpětně. Takže jsem zavzpomínal prostě na sex, který nebyl, abych to napravil.
No a pátou už si nepamatuju, ale... Já ji můžu doplnit. No tak povídej. Co jsem udělal já. Já jsem jednou, že jo, protože ta mechanika je vyvolená právě tím jakoby oplatkou, kdy přijdeš a za někým přijdeš, vzpomínáš si na to, jak to bylo hezký. A já třeba si pamatuju na tom běhu kdysi dávno, jsem udělal tak, že právě v době největšího zmaru, kdy jsem byl nejvíc jakoby naštvaný na nějaké postavy, jsem za mě přišel s tím, jakoby, vzpomínáte na to, jak to bylo hezký, takhle jsem podržel tu sušenku a řekl jsem, ale si to nezasloužíte. A tu sušenku si hodil do země a zašlapal prostě. Jenom aby dostali náznak toho, že by to mohlo, ale tak. Takže jakoby, mě baví totiž v mechanikách si hodně často hrát i s těma jako tokenama jednotlivými, prostě co to jako znamená, protože to, že tu vzpomínku, že tu oplatku drží v ruce, už znamená vlastně, že jakoby se noříš do vzpomínek, nebo že už jakoby přemýšlíš nad tím, jakoby, že můžeš něco jako s tím dělat a to mi vlastně přijde jako... To je úplně krásný metaplay. Ano, no. Ale já jsem si vzpomněl na svůj 5. příklad. Výborně. Takže máme 6 dokonce. Kdy jsem vlastně dělal to, že jsem vytvářel nové vzpomínky prostě na věci, které jsem třeba nestihl odehrát v tu správnou chvíli. Že jsem třeba věděl, že se chci před odchodem do války ještě rozloučit s Macronem, nebo jak se jmenuje? Maronem, pardon. S Macronem se před odchodem do války spíš neloučíš. No. S Maronem. Ale prostě jsem to nestihl, protože prostě na to nebyl prostor. Ale potom o další den ráno prostě jsem měl jakoby hodně hráčského času a řekl jsem si, aha, to vlastně, proč bych to neudělal teď? A měli jsme moc krásnou scénu, která jakoby časově patřila jinam, Jasně. ale nebyl na to prostor tehdy, protože toho bylo prostě moc a bylo potřeba to jako zhustit. Teď na to byl prostor, takže jsme odehrávali zpětně scény. Takhle. Já jsem typicky, možná ještě jako většina vzpomínek, co jsem jakoby hrál, tak zapadá do jednoho z těch prostě 5 bodů. Já ještě navíc tomu možná přidávám, my jsme s spoluhráčkama, protože jsme přicházeli jakoby zvnějšku už na začátku, už jsme byli hotové postaveny, jsme vyšli do hry, tak jsme měli, jakože jsme vlastně to nejčastější vzpomínka, co jsme hráli, tak byla vzpomínka z té doby, než jsme vyrazili vůbec jakoby do doby té hry, což bylo vlastně úplně mimo hru, jakoby do historie, která nikdy není napsaná a nikdy jako nebyla, ale my jsme si tam jakoby vytvořili a pak jsme s ní různě jako hráli. A tak, takže šli jsme úplně mimo, jakoby, ne, že to nestihlo stát na hře, ale ani se to jakoby nemohlo stát na hře, protože to bylo, než jsme vyrazili do Makonda. Musím říct, že tyhle ty 2 mechaniky, ta trojjedinost a to vzpomínání, pro mě udělali velkou část té magické atmosféry a bylo hrozně zajímavé, jak jakoby, to je prostě bábovčička, kterou ti dávají ti organizátoři a vlastně mě samotného překvapilo, teda už hlavně před těma 7 lety, kolik se toho dá s tím, že máš mechaniku a ne obsah, ale mechaniku, kolik se s tím toho dá jakoby udělat a jak se s tím dá vyhrávat. A bylo to prostě, je to za mě skvělý a vlastně průlomový v tom. Já si vzpomínám, jak jsem tehdy byl, že jsem prostě přišel do té hry a byl jsem takový zmatený, člověk se jako rozlížel, jako přemýšlel, co tak s tím může dělat a různě jako fungovalo. A pak se vždycky stalo, že ty věci nějak zaklaply. A já jsem v té hře seděl a říkal jsem si, wow, to jsem jakoby fakt hodně nečekal, že takhle jakoby dobrý intelektuálně jakoby úplně wow moment mi hra může dát. A já si hodně vzpomínám a bylo to úplně poprvé, když se prostě stalo, že jsem si povídal já a můj otec a vedle nás seděl jakoby ta stejná jakoby dvojpostava, jakoby já jenom v druhé iteraci a otec v druhé iteraci a já jsem něco řekl a na ten jakoby můj otázku odpověděl ten druhej prostě z toho páru. A já jsem si říkal si, a budeme teďka pokračovat. My jsme pokračovali. A to jsem tam byl z toho úplně nejvíc nadšený. Což bylo vlastně zábavný, protože teď, když jsem hrál před tím týdnem, tak už to byla úplná přirozenost. To už jakoby neřešíš, to už prostě všichni dělají, nějak se to jako zažilo. Možná prostě už, jakoby, jak jsme všichni trochu víc vyhraný, tak už jsme to hodně jakoby, si o tom povídali, o té hře dřív, takže možná už to jako nebylo tak nový, ale tehdy prostě jsem tam seděl a byl jsem úplně nejvíc překvapený z toho, jako, jak to funguje a co to dělá. Ale já si myslím, že to bylo tím, že jsme oba to, nebo já mám stejný zážitek, vnímám to stejně, že před 7 lety jsem z toho byl úplně páv a vlastně jsem měl z toho úplně intelektuální rauš a celého mě to pohltilo jenom jako na té úrovni té metahry. Když to teď jsem si třeba mnohem víc dokázal jednak hrát s těma mechanikama, protože jsem věděl, jak fungují, věděl jsem, co se s tím dá dělat, nebo aspoň tušil, nebál jsem se toho, to myslím, že je důležité se toho jakoby nebát. A mnohem víc jsem se teď věnoval i toho obsahu, že třeba já si vůbec nepamatuju, já vím, co jsem hrál, ale vůbec si nepamatuju ten obsah té hry, co jsem hrál taky shodou okolností za Santiago na jiném běhu, než si hrál ty před 7 lety, ale vlastně vůbec nevím, co se tam dělo. Ale vím, že jsem si hrozně užíval právě ty mechaniky a že mi to celého jakoby pohltilo jenom přemýšlet o tom, co se s tím dá dělat. No. Je to zábavná zkušenost, já jsem na tom běhu, nás tam bylo takhle víc, co to hrálo tehdy a
naprostá většina těch lidí má, jakoby tu vzpomínku má takovou jakoby magicko-realistickou mlhu, prostě s nějakýma jakoby bodama, co se děli, ale jako já jsem teďka koukal na tu jakoby postavu, co jsem hrál tehdy před těma 6-7 lety a vůbec jsem jakoby si říkal, to tam taky měl prostě tady tu věc, jako to tam dělo. Tam celá ta jedna iterace, tam byl celý prostřední blok, jsem měl úplně rozpuštěný v takovém jakoby opadu a myslím, že to je něco jiného, než kdybych se jako nepamatoval, protože to dlouho, ale prostě tehdy jsem byl, ten mozek řešil úplně jiné věci a úplně byl na jiný jakoby, hráčský úrovni prostě přemýšlení, že to, jak plynul čas nebo plynul nějaký linky, bylo naprosto mimo to, co jsem tehdy řešil prostě, no. Zatímco teďka už jsem prostě vlastně dokázal dobře si přemýšlet tím, jakoby, jasně, mám nějaký jako daný čas, mám nějaký jakoby, no, věci, co bych rád chtěl odehrát, nějaké věci, co bych rád chtěl jako nějak kontrastovat vůči sobě, tak už jsem to vlastně hodně řešil víc jako nějaký ty jako hráčský úrovni, ale jako s odstupem v klidem, ne jako že jsem byl ve stresu prostě a zkoušel jakoby spojovat věci nebo stavit kostičky hry na sebe a doufat, že se to jako stane, což ono to vyšlo, protože ta hra je kouzelná, ale no. Hlavně je robustní, ona jako hodně snese. Já jsem si ten Fate Play to jakoby dobře, že to dobře jakoby zdrží. Jasně, ten to totiž směřuje, jako že to má nějakou linii, ale vlastně i když něco uděláš blbě, tak si prostě vzpomeneš na to, jak to udělat dobře. Já si třeba vybavuju, my tam máme scénu, ve které máme ve Fate Play napsáno, že musíme přivázat otce k plotu, protože prostě zešílel a nám se povedlo ho přesvědčit, ať si tam prostě sedne v klidu. A nebyl vlastně herní důvod, proč ho tam přivázat. A hrozně jsem jako najednou se zasekl, to bylo jakoby teď, jo, a hrozně jsem řešil, tyjo, a jak já to mám teda udělat? A vlastně jsem se jako na 5 minut třeba zasekl vlastně, že mě vůbec nedocházelo, co s tím teda dělat a jak ho teda přesvědčit a jak signalizovat tomu hráči, že je potřeba, aby najednou odešel od toho plotu, abych já měl důvod ho tam přivázat. A pak by došlo, že já můžu udělat to, že k němu přijdu s oplatkou a řeknu mu, vzpomínáš si, jak jsem se tě snažil přivázat k tomu plotu, ale ty si agresivně prostě se nechtěl nechat přivázat. No a pak mě tam smíkal přes celý ten trávník na druhou stranu prostě dvoru. Jsem ho tam takhle držel a byla z toho úplně krásná scéna. Takže i tyhle ty věci, které ti na poprvé jakoby v vozovkách nevídou, i když to samo o sobě, že jsme ho přesvědčili, byla taky pěkná scéna, nebo velmi pěkná scéna, tak abychom naplnili ten Fate Play, tak vlastně k tomu máme opravdý prostředek, který je naprosto jako v pohodě, je skvělej, jasně se tím úplně jednoznačně tím dokážeš říct, co potřebuješ, aby ten spoluhráč dělal a on vlastně to udělá. Mně přišlo třeba zajímavý, že ta vzpomínka se nedá odmítnout. Jo, že na workshopech jsme to specificky řešili, jestli teda ten spoluhráč to může odmítnout nebo ne. Organizátoři říkali, ne, odehrajte to, ale potom klidně můžete vzít svoji oplatku a říct, a vzpomínáš si, jak to bylo úplně jinak. Úplně jinak. A pak si můžeš vybrat, která ta realita je pro tebe lepší, nebo jak to... Mně přišlo vlastně zajímavý, že bylo vidět, že minimálně třeba na začátku občas ty lidi zkoušeli jako to použít pro to, aby z toho vyšli jako by trochu líp. Jo? Jako, že cítíš takový, že prostě někdo řekne a vzpomínáš si, no se jako nestalo, jak jsme šli do hospody a ty jsi mi řekl, kde je ten poklad. Což je takový jako, že na hře, která by šla vyhrát, nebo prostě která by byla víc gamistická, by to bylo jako by hrozně zneužitelný. A na začátku jsme vlastně zkoušeli různý mantinely, jakoby kde se s tou mechanikou můžou pohybovat. A nakonec právě je to vlastně jedno, protože to jakoby platí všechny a zároveň žádná z těch možností, co se stala, takže nikdo nemůže jakoby prostě si připadat, že to vyhrál nebo prohrál. Já k tomuhle mám, snad jeden náš kamarád má, že ten jakoby citát, že jako LARP je festival promarněných příležitostí. A tady ta mechanika proti tomu hodně aktivně jde, protože když ti přijde, že jsi něco zahrál špatně, nebo že jsi něco řekl, nebo že jsi to zapomněl, nebo tak vždycky může přijít a zopakovat to. Samozřejmě, pak až ta hra skončí, tak můžeš to říct si, ne, proč jsem toto nedělal vícekrát, ale furt aspoň tady je ten jako mechanismus, který to vždycky kdykoliv říká jakoby velmi volně, oni tam jsou nějaký mantinely, který tady asi nemá smysl jakoby zmiňovat, jakoby, že se furt můžeš vracet a ty věci hrát znovu, a to mi přijde že to dělá fakt krásné věci. Je to fakt krásný situace. No. Chtěl bych se tě zeptat. Ta hra je magicko realistická, ty mechaniky dělají hodně, ale zároveň ten obsah je magický v něčem, to znamená jak jako bizarní nebo divnej a na druhou stranu jako realistický, což vysvětlovali jako civilní, každodenní vlastně život. Dokázal si ty jako hráč do toho přinášet ty magické momenty, nebo ty, kde se to spojovalo? Kromě těch mechanik, protože ty mechaniky to dělaly krásně, jo? Ale obsahově, jestli se ti to dařilo. No mně se
oni hodně na těch workshopech zmiňovali, že jdou dělat i jakoby v celku náhodné věci, jakože když tě napadne něco hodně, jakoby, nebo ne ústřelného, ale takový to, jakože prostě se z ničeho nic sebereš a praštíš do stolu a odejdeš. A pak k tomu můžeš hledat ten, jakoby, ten důvod, proč se to stalo, že to může být to hezký, ale vlastně tu čirou magii, teďka na první dobrou si myslím, že jsem spíš nenašel, ale protože já jsem tu magii hledal v tom opakování a v nějakých kontrastech, takže tam jsem se docela, jakoby, tam jsem se cítil v kramflecích, takže tam jsem jakoby fungoval dobře, ale čirou magii... Je to právě, já se na to ptám, protože mně osobně to přišlo vlastně hrozně těžký. Tam najít jakoby obsahově. Že samozřejmě, když Aureliano prostě vytvářel zlatý rybičky z něčeho, tak to v sobě má samo o sobě nějakou magii, ale bylo to něco, co tam bylo přinesené skrz ten Fate Play. Plus... A vytvářet to ale jakoby tam z fleku, mimo ty mechaniky, pro mě se ukázalo jako celkem výzva. Já hlavně teďka v té hře jsem hrál tu postavu, která tam má být zosobnění toho jakoby vnějšího, praktického, reálného světa, takže jsem vlastně možná ani to neskoušel hledat, nebo jsem nad tím tak vůbec nepřemýšlel a vlastně jsem spíš více snažil kotvat ty lidi jakoby v tom, že ten čas nějak plyne doopravdy a že vlastně možná nejsou 3, ale jenom jeden, nebo 1 a 2 kamarádi, tak mi to šlo jako vhodný. Takže jakože jsem spíš byl postavu, která měla jít jakoby víc proti tomu jakoby magičnu, než jiný, což pak tam potrhují třeba nějaký jakoby scénografický nebo prostě hudební ambienty, že se to děje, ale to je pak další věc. Další mechanika, která je tam obsažená, je mechanika barev, kde máš daný barvy vztahů vlastně. A jak to funguje? Mám to v hlavě a je to tak, že tam oni kostýmově po hráčích po nás chtěli, aby jsme na sobě měli černobílé jednoduché jako věci, vestičky, nějaký košile, kalhoty a tak. A všechny barevné prvky, které jsme pak získali nebo nosili na té hře, jsme dostali od nich někdy v průběhu hory. Někdy tě prostě přinese cikánská prostě prodejkyně hezkých klobouků, někdy prostě jen tak prostě přivanou větrem. A v tom Fate Play bylo vždycky dáno, že se třeba do někoho zamiluju, nebo že někoho budu, nebo že někoho s někým budu chtít mít prostě nějaký jakoby hodně erotickou intenzivní scénu, nebo prostě, a tak různě tam bylo napsané podle toho, jakou člověk hrál postavu. A já jsem věděl, měl jsem to jedna z těch asi mála věcí, co byla daný v mojí postavě, tak jsem věděl, že já jako moje postava má tu osudovost vždycky třeba na žlutou barvu, nebo na žlutý klobouk. A kdykoliv jsem na té hře objevil někdo se žlutým kloboukem, tak já jsem věděl, že to je ten můj jakoby osudový člověk prostě. Byly tam 2 typy vztahů, byl osudový a erotický. Vždycky to bylo symbolizovaný nějakou barvou a nějakým doplňkem. Buď byl na hlavě, na ramenou, nebo vlastně na bocích, že jo? A vlastně pro mě to dělalo to, že i když jsem věděl, že v tom dějství, nebo v té kapitole, nebo jak to můžu říct, jsem měl mít nějaký milostný vztah, třeba erotický, tak jsem nikdy nevěděl, s jakým hráčem to bude. Nebo s jakou postavou vlastně ani. Ale obojí. Já jsem vlastně, nebylo jasný ani postava, ani hráč. No, protože to vlastně mohlo měřit jakoby do celé ty trojice, nejenom jako do toho jednoho. Občas, aby to nebyl incestní vztah, tak to bylo naschvál mířené právě jako křížem do jiné té rodiny, do jiné té skupiny, ve které hrají. A pro mě to dělalo nějaké jako překvapení v té hře, že i když byla ten Fate Play jako napsaný a věděl si, co tam má hra, co tam budeš zhruba hrát, tak vlastně i to, v jakém okamžiku ten doplněk přistane na tom tvým spoluhráči, a kdo to bude přesně. Já si pamatuju, když jsem hrál tehdy to Santiago, tak jak jsem čekal, kdy přistane ta fialová na jedné konkrétní postavě a hodně jsem si jakoby to sbíral munici a pak se to jako stalo a já jsem byl úplně, no tak konečně prostě. Když zmiňuješ tu fialovou, tak já musím zmínit jeden velký nedostatek a to sice já jsem zjistil, že obrovský problém pro mě rozlišit mezi fialovou a růžovou barvou. A takhle jsem prokaučoval nějakou hodinu, kdy jsem si byl jist, že ta sukně prostě musí být fialová.
ale pak jsem zjistil, že ne, že byla růžová. No. Je pravda, že na našich workshopech už velmi specificky a možná trochu konkrétně říkali, že pokud vám přijde, že hrajete jakoby na jinou postavu než jakoby vaši dva kamarádi, jakoby to, takže možná jakoby duha nabarvila ten šátek jakoby trochu nesprávně. Tak má smysl se i říct po té trojice. A možná, jako, nevím, jestli to bylo ze zkušenosti, nebo jestli to bylo... Ale je pravda, že já jsem šel jako za kamarádem a ptal jsem se, je tohleto skutečně fialová barva? A on řekl, jo. Takže chyba není jenom ve mně, takže já jsem v klidu. No a to vlastně... Ale fungovalo to skvěle teda ta mechanika. Jako kromě tady té technické blbůstky, kterou spíš jako říkám anekdoticky, tak pro mě to bylo fakt zajímavé. Ne, já jsem ji zmiňoval už opakovaně, mám ji moc rád, protože vlastně dělá jako, za první dělá tu jakoby jihoamericky barevnou hru, že vlastně ty lidi jsou furt nějak barevně oblečený nějak a různě se točejí, takže vlastně si vystřídáš jakoby různý věci na sebe, což je hezký. Jakoby na fotkách to vypadá hezky, protože to barevný. A ta mechaniková část je prostě jako zábavná, protože vlastně ty ano, máš tam to objevování a máš tam občas to překvapení prostě na koho, kdy a jak to padne. Protože samozřejmě ty věci, ty třeba z toho fateplaye víš, že jakoby se s někým rozbratříš, ale nevíš, kdy to přijde a on prostě pak se s někým bavíš a vložně prostě přitančí cikán, vezme mu klobouk a odtančí pryč a ty úplně děláš, vlastně už mě trochu sereš. No. A je to jako, je to hezký, že se to takhle jako děje s tím jakoby překvapením. No. Celkem v pohodě je, že když jsem to, jak jsem zmiňoval, že jsem to minul, tak ono se to dá vždycky napravit nějakou vzpomínkou. Ano. Vždycky se můžeš zaspomínat, jaký to bylo, no, nebo nebylo. A stávalo se nám právě, že se nám rodily děti předtím, než tam došlo k nějakému intimnímu zblížení a pak jsem si řekl, tak asi je potřeba to napravit vzpomínkou. No. Což mi přijde druhá věc, která tam nebyla zmíněná vlastně od těch organizátorů, jestli je to jakoby povinná věc nebo dobrovolná věc, protože za mě to bylo vždycky interpretačně volný, nebo takhle jsem to vnímal jako hráč, že to, zvlášť když jsou tam dvě barvy, je tam ta osudová a ta erotická, můžou to být dvě barvy na různých postavách vlastně, i na různých hráčích, že jo? Tak jsem vnímal jakože mám volbu a říci, dobře, tady to je moje osudová vazba a já prostě odolám tomu erotickému pokušení. A bral jsem to jako nějakou hráčskou volbu, nějakou jako interpretaci té postavy. Prostě, ale pak jsem zjistil, že mám dítě s tou postavou, na kterou jsem měl tu erotickou vazbu, tak jsem to musel dohánět potom. Nějak mi to jako zvlášť nevadilo samozřejmě. Ale na workshopu jeden z tvůrců hry Hampy dělal vždycky takové gesto, že máme spojit tu magii s tou realitou a udělat takové jakoby propojení, tak to je ono. Tam někde se to musel propojit. Musel se propojit tvé překvapení s tím, aby se to stalo prostě a tak. Jo, někdo mi vyprávěl, že právě se narodil, tak rovnou zašel svým rodičům na svatbu. U nás se to stalo úplně stejně prostě. 2 už měli odrozeno a prostě třetí prostě přišel a ty rodiče byli úplně, no tak to bychom do toho jako... A tam to ještě bylo tak, že to byl mladší sourozenec a ten starší se ještě nenarodil. Takže úplně... No. Úplně magie. Jak to vlastně... A vůbec to nevadilo. A bylo to naopak krásný v tom. Já jsem přece vám byl na svatbě a pak si vyprávěli o tom, ale ty si nemohl být na svatbě, když přece jsme s maminkou ještě nebyli. A on, ne, já si to pamatuji a vyprávěli si o tom a bylo to prostě krásné a magické. Já k tomu vlastně ještě předtím, než se vrhneme na jenom mechaniku, zmíním to, jak tam to plynutí času bylo znázorní, protože mi to přijde jako takový hezký jako detail celé té produkce, který se možná pak ještě dostaneme, že byla jako hezká, tak bylo, že tam visely kukuřice na špagátech a právě ty jako hráč věděl, která barva je tvoje a podle toho, jak daleko na kolikáté kukuřici byl, tak tolikáté dějství se odehrávala. Vždycky stejně jako by ta barvička se vrátila vždycky na tu první kukuřici, když si umřel a začal se znovu od začátku, takže si to plynutí času viděla právě na těch kukuřicích, tak mi vlastně přijde, že je takový jako hezký. No. Hele, to plynutí času tam bylo mnohem víc jako podchycený. Bylo to kukuřice samozřejmě jako pro tebe, jako pro hráče, aby se orientoval v té struktuře hry. Ale měl si tam, pořád se ti tam rodili a umírali lidi. Jo, že to bylo podle mě hrozně důležitý, hodně to strukturovalo tu hru, že tam byly časy pohřbů, časy jakoby rození, bylo to krásný. Pak si tam měl vynálezy, tam přicházeli ty lidi z vnějšku a
prvně ti tam dávali prostě ten LED a divil si, co to je jako za zázrak, co je to za divný kámen, ale nebo spíš tam se to dobře popisuje prvně ti dali ten fotoaparát, který byl jenom ta skřínka, ve kterém jak se jmenuje, dírková komora se tomu říká. Ano. A potom tam přinesli prostě skutečný jako starý fotoaparát. Jako, takže a byl tam vývoj té techniky. Já jsem jako třeba, protože moje postava tam byla hodně, ten vnější vliv, který tam vstupovala, tak jsem s tím to docela hrál. A vlastně mi přišlo hezký, že tam byl nějaký zvukový podkres, nějaký jako prostě ambientní prostě zvuky, co se děly. A na začátku to byly cvrčci a zvuky džungle prostě a takový jakoby různý skřeky. Pak džungle ubývala, přibývaly krávy prostě a takový jakoby polnost. Pak přibylo rádio občasný, pak k rádiu přibyly zvuky prostě pil a továren a vlastně se to takhle jako vyvíjelo, že do plný času tam bylo nejenom jako vstupama, bylo tam i tím zvukem, bylo i, že já jsem to řešil hodně, protože já jsem pak přišel i s Coca-Colou, že protože prostě jsem přišel jako americký investor, tak to už jako bylo pochopitelný, že přineseš Coca-Colu jako Američan. A takhle těch vlastně věcí tam, jakoby to plný času tam fungovalo. Já jsem vlastně nešel k tomu jenom si zmínit ty kukuřice, ale ano, jakoby, bylo to 100 let a člověk to cítil, že to je 100 let, protože vlastně zaprvé ta hra, jak je 2 dny dlouhá, vlastně, že jakoby se hraje skoro nepřetržitě, tak to jakoby cítí jako únavou, tak ty postavy, které jsou starý a jsou třeba starý dlouho, tak si pamatujou, když to Macondo bylo založený, když to celý začínalo, když přišli do džungle a teď už najdou tady rádio a jsou tady prostě už vnoučata, ty už jsou dospělí a je to vlastně jako zajímavý, pak se dějou, jsou nějaký války, prostě lidi odejdou do války, vrátí se z války, to plný času tam fungovalo hrozně dobře a všechny ty prostě drobný a já mám rád vlastně, no ale pak často ty linky, že jako někdo odejde a vrátí se jako jiný a tady to šlo zahrát jako vícekrát různě, že to člověk viděl, že nějaký lidi odešli a vrátili se prostě o třeba 2 hodiny později, ale v té hře to může být třeba 10 let, ale vrátili se jiný a to, protože je hráli výrazně jinak a to fungovalo. Fakt to hodně fungovalo. Mám pocit, že jsem zahrál jako několik larpů, nebo ne několik larpů, jako by rozhodně několik životů prostě. To se stalo. No. Potom taky zvuky byly hrozně důležitý, ty odchody, příchody. A potom ty postavy rostly. Že? Oni se rodili jako děti, měli vyhrnuté nohavice, pak byli dospělí, tak si je schrnuli a pak byli staří, pokud se dožili stáří a chodili tam prostě schrbeně a oholi a jenom tím, jak prostě to hráli, že? Tak tím také hráli to plynutí času. Zároveň to vždycky dávalo takovou jako jistou živost tomu městu, protože tam většinou času byli nějací mladí, prostě tam furt pobíhali a dělali nějaký randál a furt to tak jako by prostě žilo. Pak, že ho zestárli, ale objevili si nějaký další mladý a tak ten koloběh se furt prostě točil. To dělalo to něco, rozhodně to jako nějaký pocit jako předávalo dobrý. Ten mě hodně bavil. No. 100 let? No, víc než 100 let. 4. mechanika, která tam byla a kterou bych chtěl probrat, protože mi přijde, že je důležitá a přijde mi, že má co dát i jiným hrám, je mechanika sexu. Že tam na Sien je sex vlastně znázorněn tím, že prvně si sundáš nějaký ten doplněk, nebo sundáš tomu druhému člověku. Nebo ho sundáš jenom druhému člověku a potom máš karamelku na špejli. Ještě zabalenou tak v tom spodním papírovém bílém obalu, takže je tam prostě špejle a na ní je karamelka napíchnutá. A vlastně potom při tom odehrávání té sexuální scény, tak si vzájemně sníte tu karamelku. A je na tom hrozně zajímavý, že to dělá věci. Ano, já jsem z toho tehdy před lety byl hodně překvapený, co všechno to dělá nebo nedělá. Předtím se, že dostáváme, co ta vlastně mechanika zastupuje, čemu brání úplně, ale který vlastně věci dál pokračují, byť máme prostě nějakou simulaci té scény. Třeba ta mechanika je hodně nekontaktní, protože vlastně jako ta hra celkově je jakoby trochu kontaktní na úroveň nějakého objímání, ale vlastně dál nejde a nechce jít, a je to nežádoucí. Takže vlastně i ten sex není jako... Pardon, myslím, že limit je pusa na tvář. No, ano, limit je pusa na tvář, no, což je jako... Což je víc než obětí za mě. No, možná, že ne. Ne, to je jedno. Pojďme dál. Lidé tam mají různě, bych řekl. Tak. Ano. Ale tady prostě
že člověk, když se musí dostat k tomu, že má druhému sléknout karamelku, tak to už znamená, že musíte být jakoby velmi blízko. Rozbalit, prosím tě, rozbalit. Rozbalit, proveď, já jsem se nějak zamyslel. Rozbalit karamelku. Tak to znamená, že vlastně musíte sedět blízko u sebe. A byť jakoby oni jasně říkají, že žádné zvláštní pohyby by se, kopulační pohyby by se neměly dít na té hře, žádný jakoby vzdychy, sténání a tak už jenom to, že člověk jako vlastně prošel emočně s nějakou cestu těch dvou postav, který spolu tady tu scénu mají mít a jsou donucení být blízko u sebe jakoby v poměrně intimní vlastně scéně, kdy to rozbalování jakoby něco znamená, jakoby, a to je vlastně jaká ta metafora může být, jestli to je prostě, že se ty lidé jako víc lékají, nebo že o sebe nějak pečujou, nebo prostě, že to je nějaká předehra. To je jakoby něco, to nevyřčeně pro ty dva lidi znamená a je to jako blízko, tak já si myslím, že a tehdy jsem to byl překvapený, že na nějaký emoční úrovni ta jakoby hra pokračuje stále jako dál. Byť to fyzično se jako neděje, tak ty emoce se jako stále dějou a to, že si pak vzájemně strkáte karamelku do pusy, je jakoby událost, která jakoby dělá věci. Mě něco dělalo, tehdy teďko jsem byl výrazně víc jakoby s tím jakoby odčleněnej, to bylo jako lepší samozřejmě, protože jsem starší a dospělejší člověk, že jo. Okay. Co mi to přišlo skvělý, je, že jak je ta karamelka napíchla na špěli, tak můžete spoustu věcí. Může třeba nejít rozbalit, může z ní spadnout, můžete ta špěle zlomit. Je tam prostě spoustu skvělých zábavných činností, co se můžou dít a myslím, že k trapnosti o sexu si říkal, že si jako líbilo, že to vlastně může, že ta mechanika může ukázat jakoby celou tady tu prostě plejádu různých jakoby věcí, co se můžou pokazit a to mi přijde jakoby super, no. Já jsem si přitom vzpomněl na Humpyho přednášku na LARPové chatě, kterou doporučuji, dohledejte si aspoň tu prezentaci, která podle mě někde existuje, kde rozděloval mechaniky právě intimity na několik skupin. A to členění, kterých tady chci zmínit, je, že vlastně máme ty zástupné mechaniky, což nemusí být, jo, ale ty zástupný, který rozdělil na procedurální. Nebo procesní, ale asi procedurální, bych řekl. Nevím. To je jedno. Nevím, vzpomeneme si na to. Já budu říkat procedurální. A který mají nějaký proces. To znamená, že mají nějaký trvání a dá se s tím vyhrát. A to ten průběh něco znamená a dá se to nějak interpretovat. Vys ta karamelka, nebo my jsme to použili na příliš krátký neděli, kde se prostě matláš barvičkama po rukách, tak taky vlastně si s tím vyhráváš a má to nějaký... Zabere ti to nějaký čas a můžeš to nějak rozehrávat. Jenom ještě zmíním, protože jsem si na to vzpomněl teďka náhodně, Belle Epoch mělo mechaniku s pérgama, který taky vlastně jakoby ukazují, co se jako děje a nějakou jakoby funkci, takže ty jasně, Ars Amandi, že jo, starý nordický, který v Česku se podle mě... Z toho jsem měl trauma prostě. Fakt? Ty jsi to hrál někde? Já jsem to myslím nikdy v rukavičkách neušmatlával nikoho. To nebylo v rukavičkách. Aha, já jsem to hrál původně Ars Amandi je v rukavičkách, podle mě. Je jiná. Hrál jsem nějaký LARP víkendu a pamatuju si, že ve sklepě mi tam někdo prostě úplně intenzivně ošáhal rameno a já jsem si říkal, kde je ta mechanika, co mě má bránit prostě před lidmi a tak. Ale to už je opravdu hodně dávno. Tak to jsou ty procedurální nebo procesní, podle toho, jak chcete. A pak jsou ty symbolický, který třeba jsou na legích, kde lehnout si na zem, obejmout se, je to jeden jasný bod a jenom, aby si symbolicky řekl, stalo se to a je důležitý, co se stalo předtím, co se dalo potom, ale vlastně, co se dělo potom, nebo co jste si řekli potom, ale ten samotný jak důležitý není, je to jenom nějaká signalizace hráči. Teď jsme měli sex a pojďme se podle toho jako postavy chovat. No a ty karamelky podle mě fungují krásně, no. Ty jsi už zmínil, že to má nějaký i emoční dopad, nebo že může mít. Může mít, no. Za mě je to krásně jakoby bezpečná ta mechanika. Když to ten hráč jako hraje tak, jak to ti organizátoři nadizajnovali. Protože vlastně nepotřebuješ šahat na toho druhýho, vlastně můžeš klidně sedět tady jako na tady tu vzdálenost, když většinou se to děje jakoby na blížší vzdálenost. Za mě největší nevýhoda té mechaniky je, odehrával jsem scénu 3 spoluhráček na mě, kde musí sníst 3 karamelky. A za mě to je jako problém. No. A když si představím, že jsou tam postavy, které... To mají v popisu práce, jíst karamelky. tak si říkám, tyjo. Bylo mi jich moc líto, no. Já měl taky takovou jakoby sérii, že, jak jsem to říkal,
že všechno hraju buď se třeba nebo 3krát za sebou, tak jsem takovou sérii. No jasně, ty jsi to jinak neměl. Všechno hrál 3krát za sebou a ideálně si pak ještě připomeneš nějaké, jakoby si to zopakuješ tu jakoby situaci. Takže vlastně jsem měl třeba takhle během hodiny asi 9 karamelek a to jsem taky myslel, že asi umřu. A proto jsem rád, že už aspoň na to vzpomínání už jsou slaný oplatky, protože za našich mladých let tam byly nějaký sladký prostě, já nevím, voříšky v čokoládě nebo něco čokoládičky tam byly. Čokoládičky prostě. A to člověk si vlastně snědl třeba během hodiny jakoby opravdu hodně cukru a sladkýho. A na druhou stranu ten mozek to potřebuje, prostě rychlý cukr, aby to jakoby nasypal další jíl obsah. No. A mně tahle mechanika přijde, jakoby, nebo samozřejmě, je dobrá, protože mě baví, že jakoby je kreativně specifická pro tu hru. Zároveň, jenomže ještě tady, ať to doplníme celý, přijde mi jakoby hezky zmínit, že to dělá i nějaké věci potom. Jakože stejně jako třeba na příliš krátký neděli, když jakoby ta jakoby scéna skončí, tak máš prostě lidi, kteří se musí oblíct, jsou upotlený od barev, takže asi by měli do koupelny, prostě se umýt. Tady ti zbyde špejlička prostě. A tady ti zbyde špejlička, která ještě k tomu, tyhle ty konkrétní karamelky měly nějakou jakoby měkkou náplň, takže na té špejlici byla spousta sajrajtů a spousta sajrajtů byla na ty náplni a velmi pravděpodobně ty lidi měli spoustu sajrajtů jako kolem pusy. A bylo třeba jakoby, že najednou prostě odchází z místnosti. Jak ty používáš tu mechaniku, prosím mě tam nezabředejme. Sakra. Ne. Nicméně to prostě znamená, že třeba může přijít do místnosti, kde je prostě takhle jako by jsou obaly od karamelek a ty úplně děláš, no co se tady dělo, že jo? Jo. Nebo se mi stalo, že jsem přišel právě k sobě do kanclu, sedl jsem si a zjistil jsem si, že prostě jakoby tam jsem si sedl do něčeho jakoby do obalu od karamelek prostě. A dělá to jakoby, že si myslím, že i ty, jakoby, že ta mechanika, která s tím hraje i po té scéně, tak jakože je hezká a že jakoby dává nějakou jakoby překvapivou jakoby nebo ne reálnost, ale takovou jakoby uvěřitelnost tomu, že i potom se tam s tím musí dělat nějaké věci, které jsou třeba nad úroveň toho, co by ten hráč jako vymyslel, protože ta mechanika ti to jako nabídne sama a řekne, koukej, tady mám prostě nějaké věci, které ještě musíš s tím nějak dohrát. Může si samozřejmě ignorovat, ale jakoby nabízí to jakoby hezké věci. Já zároveň na té mechanice cením, že se s ní dají bezpečně dělat i hnusné věci. Jo. I protože ta hra obsahuje prostě nějaké zneužívání dětí vlastně, nějaké, no to je jedno, znásilnění tam je, a jsou tam jakoby různé věci, které fakt nejsou hezký. Nechci, že hrát jako hráč, ale tahle ta mechanika se dá použít tak, že to znázorníš, odehraješ, ale je to prostě a zároveň, že je jasný, co se tam stalo. Jakože, ale nemusíš to jako říkat, nemusíš tam nic dělat, nemusíš vlastně nikoho fyzicky nějak jako tlačit, ale prostě ty karamelky to zahrajou. Samozřejmě ta mechanika je doplněna vrstvou bezpečnostních mechanik a ubíracích mechanik a tak. Ty tam byly, ale ty jsou takový, jakoby přidej Uber, další věci, které byly různě navrstvený na sebe, který za nás nebo za mě nemá moc smysl. Jakoby, ne, jenom je podle mě důležitý, že tam jsou. Že to... Já jsem vlastně takhle zpětně po těch 7 letech jako jsem vlastně překvapený, jak hrozně bezpečná a ta mechanika je a že skutečně až teď jsem ocenil, že tam skutečně žádný ten fyzický kontakt není při tom samotném aktu. Já taky. Zároveň si myslím, že se stalo, jakože vím, že tehdy jsem z té mechaniky odcházel trochu v šoku, jako tehdy kdysi dávno, ale to jenom kvůli tomu, že jsem hrál hodně specifickou roli, která jakoby potkala s velkou jako většinu toho, ty jako negativní jakoby stránky celý tady ty jakoby, situace mechaniky scén. A taky si myslím, že se trochu změnilo to podání, jakým se ta mechanika vysvětlovala. Že za mě teď fungovaly, ale už dělám možná hloupé srovnávání, ale že za mě už teď při těch workshopech byly povídeny různý best practice věci, jak to hrát, co se s tím dá jako dělat, jak s tím jakoby hrát dobře, bezpečně, jak si dávat nějaký prostor v těch scénách, což možná i může být tím, že prostě před 7 lety jsme ty věci řešili méně nebo jinak, nebo prostě jsme měli méně špatných zkušeností obecně z her, ale teďka jsem se cítil výrazně víc v pohodě, jako by s tím, jak se to domlouvalo, ale třeba taky jenom jsem na to možná přijel víc citlivý. No. Už jsi starší a už si toho víc zažil. No, třeba si jen Aněs před 7 lety. Ano. Ale mně přijde, že ty že ty workshopy sexu podle mě jsou nezbytný, jsou důležitý a jsou vždycky trapný. Nebo pro mě. Možná, že to má někdo jinak, ale pro mě jsou vždycky trapný, protože i když, a to mi přijde, že na Sien byly dobře udělaný,
měl si tam nějakou typovou scénu, kterou se mohl jako hráč trošku jakoby přikrýt, abys to jakoby odfiltroval, ale nikdy tam nemáš to alibi a to oddělení té role, té plnohodnotné role a vždycky to na tom workshopu si vždycky jako hodně za hráče. Takže já to vždycky pojímám tak, že to prostě potřebuji mechanicky vyzkoušet. Beru si z toho, hele, teď vidím, že ta karamelka může takhle jako hloupě spadnout, nebo jo, a vyloženě se radši sám soustředím na ty mechanické věci, abych si to prostě ošahal a vyzkoušel, ale vždycky se přitom prostě cítím trapně. A nemyslím si, že to má teda řešení. Myslím si, že trošku jako fix je, že tam máš nějakou jako mikroscénu, ale mikroscéna dobře tu trapnost, ale mě jeden organizátor na příliš krátký neděli, nevím, kdo to byl prostě, říkal, že je dobrý si tu trapnost odbít jakoby před tou hrou, protože pak tu trapnost nemáš při té hře, že to vlastně jakoby, aspoň ten základní ostyk si odbudeš. To byl dobrý organizátor. Asi Lucie. Asi jo. No, tak to jsou za mě asi jakoby ty hlavní stěžejní mechaniky, které tu hry dělají jako unikátní jako skvělou. Že vlastně, že se občas stanou hry, které mají jako vždycky jednu jako super nebo dvě super cool mechaniky, které mě jako baví sledovat. Já mám moc rád mechaniky, to je moje oblíbená věc na hrách. Ale tady ta hra je na nich jako extrémně postavená a vlastně, až jsme se o tom dneska bavili, tak mi došlo, jak moc je to hra jenom o mechanikách a jak vlastně málo je o rolích. Jakože vlastně, jako, že ti dává nějaký, jakoby, ty role ti dávají nějaký konkrétní rámce, ale vlastně jakoby, tu většinu stavíš z té mechanikové části, že jo. Ta hra ale není jenom jakoby o mechanikách, není ani jenom o tom obsahu, který je hodně inspirovaný tou knížkou a je tam krásně prostě podle mě vytažený ten feel a ty děje, které jsou jakoby důležité. Je hodně daný podle mě produkcí taky. No. Ta produkce je fakt fajn. Je to prostě uzavřený nějaký statek, že jo? Kde máš 3 bytečky, máš tam prostě společný dvůr, má to ten centralizovaný spatial design, kde máš přehled o tom, co se děje. Když vidíš prostě na ten dvůr, zároveň ti to dává možnost se roztáhnout do těch jednotlivých bytečků a hrát tam v těch rodinách. Má to tu ten sound design skvělej. A zároveň mě vlastně překvapilo, jak málo věcí stačilo k tomu, aby to vypadalo o tolik jinak. Že tam prostě všude byly rozestavěný ty kukuřice. Když pak zmizely, tak jsem byl úplně, Tady už nejsme v Jižní Americe. Prostě. Ano. Já vlastně jsem měl jakoby zábavný zážitek, jak jsem jako ta postava vlastně často odcházel ven z různých důvodů, jsem byl někdy vyhnaný, někdy prostě jakoby jsem odešel sám. Tak jsem jednou z toho odešel ven a popošel jsem, tam byly stany, kde spali CPčka, organizátoři a některé postavy a šel jsem ven a tam byla taková jako mítina a byly tam vysykaný stromy. A mně došlo, že jsem byl den zavřený prostě na malém dvoře nebo v malých bytečcích a že jsem vůbec necítil, že mám nějaký klaustrofobní pocit z toho. A když jsem vyšel ven, tak jsem udělal úplně wow, tady všude kolem je celý jiný velký svět, prostě není jsou to jen ten dvůr a ty prostě 3 bytečky a tak. To mě bylo jako zajímavý a vlastně tehdy jsem ještě víc dosnil, jako jak ten prostor vlastně fakt jako tě nutí tam hrát a dělat věci se všima, protože vlastně když někoho hledáš, tak ho vždycky najdeš, protože to jako je to prostě 20 na 20 metrů, 30 na 30 metrů, že? Je to malinký. A to fakt, Mě by zajímalo, jestli ty organizátoři někam chodí tu kukuřici vždycky ukrást. Nebo to se neptej, to by bylo zločin, kdyby to kukuřici kradli. No samozřejmě, ale jenom mě to vždycky zajímalo, jak jsem to chtěl zmínit, tak pokud někdo víte, tak by dejte vědět, jenom ukojíte mou zvědavost. Ano. Pak tam jsou ale jenom k té produkci zpátky, jo. Jak jsi zmínil, že ta tvoje postava chodila ven, tam je prostě, já nevím, je tam prostě vedle postavený stan, kde se promítají videa pro postavy, které jsou zrovna venku, ať už jsou ve válce nebo v klášteře, že jo, jako Santiago si pamatuju, že nám to promítali. No, to byl teda klášter. Přesně tak. A určitě tam něco promítají, prostě když jdou potlačovat stávku a asi různé další věci. A je to prostě stán, promítačka, a jsou tam takové záclony neforebně poskládané, na které se to promítá a Kytka ti k tomu něco říká nebo neříká případně a ty jenom na to koukáš. A je to němý film, černobílý v našem případě, nevím, jak to bylo dřív,
Myslím si, že taky. A dělá to prostě taky věci. Ano. A je to prostě vlastně celkem jedno, nebo jako musíš postavit stán, musíš tam dotáhnout promítačku, musíš jako udělat nějaké věci, ale není to mnoho a hodně to ilustruje ten čas, který ta postava strávila mimo a za mě skvělý nápad, dobrá zase produkční vlastně věc. To magično přidává to, jak jsou na ty záclony, tak jak je to prostě promítaný jako křivě jako, a ve spoustě vrstvách, tak to jakoby dělá hezký věci. No. Já si myslím, že vůbec celkově ta hra dělá spoustu krásných jako scénografických věcí vlastně v celku s malým nenáročným budgetem, že ty velké scény se tam prostě dějou jako, že tam prostě přijdou 2 polonazí muži a nesou židly. A ty seš úplně pro boha, ten nejskvělejší věc, co jsem právě viděl. Asi musíš trošku víc rozebrat, prosím tě. Co to je za scénu? No tak... To jsem nechytil. Protože, jo, no tak... teďka abych to... Pokud jakoby nestojíte o spoil, tak si přeskočte na za minutu zhruba plus minus. To se tak dělá na YouTubeových videích. Dobře. Tak. Tam je ta scéna právě to jakoby velké na nebe vzetí jedné z těch postav, která začíná tím, že se prostě pustí hudba, Jasně. otevře se brána a tam stojí dva hráči těch CPček a jsou polonazí a nesou židli. Tu přinesou do prostřed, ta postava tam takovou přiopsá, sedne si na židli a oni ji odnesou, brána se zavře a to se zapokoje ještě 2krát. A ta prostě ta scéna je načasovaná, takže to dobře funguje s tou písní, že prostě si někdo, já předpokládám, nebo to jenom hezky vyšlo, a mně to tak jako přišlo, ale že si někdo prostě načasoval, aby to jako, jak dlouho to trvá, když tam přijdou a jako přinesou, vypadá to důstojně, vážně a je to za mě jako jeden z intenzivních larpových zážitků letošního roku. A zpětně vidím, že to je opravdu písnička a jakoby židle a 2 chlapy. Jako není tam nejsou ani barevný světla prostě, není tam dýmovnice, jakoby není tam nic, je to prostě jenom tohleto, ale udělalo to prostě, že si někdo řekl, jasně, musí tam stát, aby až ta brána byla jakoby zavřená, až se bude otvírat, aby tam stáli už připravený, a až se zavře, tak prostě oni tam zase jako přichystají. A je to jako, že někdo tomu dal jakoby nějaký přemýšlení a udělal vlastně s málem hodně. A to mi přijde jakoby super. A to typicky i to promítání je vlastně, že vzali jakoby video a záclonu a s málem udělali jakoby celou věc. Ale to si jen má i dýmovnici, já si pamatuju, že když je tam jako válka, že když tam dobývají Makondo, tak prostě i ta dýmovnice prostě udělá hodně a dělá to pěkné věci, právě v kombinaci s dobrými zvuky. Že, ta válka právě funguje tak, že v nějakou dobu tam začnou znít jako vzdálený výstřely a postupně se jakoby zhlasitujou až do úplně nesnesitelné. Jakože ta poslední chvíle, prostě předtím, když přijdou ty jakoby CPčka, to se s tím dýmovnicema a puškama, tak opravdu tam strašný randál. A vlastně podobně, když jakoby přichází industrializace do Makonda, taky začíná prostě jakoby rádio, občas nějaká pila a pak prostě postupně se to navaluje a v jednu chvíli prostě, když se vrátíš jakoby z pohřbu do toho Makonda a je tam randál, že musíš křičet, aby si na někoho mluvil. A to mi přijde, že jakoby že pokud chceš jakoby v někom vyvolat nějaký jakoby napětí nebo nějakou jakoby nepříjemnou náladu, tak ten jako zvuk dělá skvělé věci. A nebylo to náhlý, že jo? Bylo to fakt, že to gradovalo, jako, že to bylo postupně. Tak to začne jakoby, a ty si nevšimneš. A pak najednou to přestane a ty slyšíš, aha. A cvrčici. Jo. A to je, jako, no. A to vlastně, že jo, to jsou repráky a zvuk, to je všechno, co to jako dělá. A přijde mi to, že to je hodně dobrý. Poučení pro jednoduché věci, které dělají hodně, no. Jakože fakt bych to, no, kež by k tomu existoval nějaký postmortem po té hře, který by někdo napsal. Sound design není úplně jakoby jednoduchý, to udělat tak, aby to bylo jako, aby to byla nekonečná smyčka, která není rušivá. No, ale to je jako, zase tak jednoduchý to není, ale jako bych jenom chtěl říct, že... kuchyně, skvělá kuchyně. Mně se hrozně líbilo, že to má... nevím, jak to říct, stravu, která patří do té jihoamerické republiky, ať už je to Kolumbie. Třeba. No, já jsem rád, že mám rád koriandr, protože tam byl koriandr úplně ve všem. Jako, já koriandr nemám rád a zvládl jsem to. Jo, tak to se nejdlo pořád. Ale před 7 lety jsem z toho byl trošku nešťastný, musím říct. Ale už jsem nějak dospěl a jako si člověk zvykne v nějakém věku na olivy, tak asi jsem si zvykl nějak na koriandr. Já jsem si třeba nikdy nezvyk, ale... Já tě to ještě vysvětlím. No, nicméně prostě to jídlo bylo jako vlastně dobový je špatný, no prostě. Diegetický, bylo jakoby autentický možná, bych řekl, a bylo výborný a bylo ho jakoby spousta dobré množství, všechny různý dipy, tortily, vomáčky. Jak fakt jsem z toho byl moc jakoby... Dobře jsem se tam pošušňal.
A že mi vlastně dělá radost, že to je jídlo, které jako zapadá do té hry. Stejně jako když na Rasvětu je prostě soljanka a ty jakoby různý prostě, co tam ještě bylo? Něco tam Věci. bylo. Něco ruského tam bylo, takže asi jenom prostě Mohli tam byli zmar možná. a tma. Prostě a tma, no, ale ne, že by to dělá vždycky radost, když to takhle jakoby když to jakoby hezky stane, jakoby padá to do té hry, protože vlastně najednou nejím jako těstoviny s něčím, ale jim prostě jakoby jídlo, který tam jakoby patří, takže to... Mě na těch larpech obecně hrozně baví, zvlášť na těch víkendových, že prostě tě pošlou do světa, kde se o tebe, je to jako takový all-inclusive věc, kde máš nejenom skvělé jídlo, nebo v jiných případech aspoň nějaké jídlo, ale tady v tom případě skvělé jídlo, ale prostě tě i poskytnou nějakou zábavu nebo něčemu, čemu se dokážu plně věnovat. A vlastně jsem zjistil, že oproti jiné dovolené, kde prostě i po týdnu, kde jsem prostě někde, pořád mi jede hlava a myslím na věci, které řeším v práci, tak prostě na tom larpu najednou mě to dokáže úplně celýho pohltit a myslím si, že velký kus toho je i to, že vlastně neřešíš praktické věci. To by mi přijde jako skvělý. My jsme se jsem se s někým povídal myslím, že snad o Yukonu, o srdci na Yukonu, kde právě se v těch rolích vařilo, ale nějak, že právě jak to bylo vždycky v těch dvojcích a ten čas na jídlo tam nebyl součástí, jako nebyl vyčleněný a měl se vždycky prostě pořád své fazole jakoby v ešusu, což k té konkrétní hře jakoby patřilo, že to bylo dobrý, ale jinak vlastně ano, jsem taky rád za hry, kdy vlastně to už nemusím řešit, protože většinou mě to stojí výrazně víc času a úsilí, jakoby, než by si to zasloužilo, že jo? Hele, i z pohledu organizátora, já vlastně radši jsem, když ty hráči hrajou, než že řeší, kde si ohřát guláš, no. Protože jim to většinou trvá hrozně dlouho a je v náhodný časy a ty potřebuješ, aby dělali nějaké věci někdy. Přesně tak. No a taky 10 různých gulášů se ohřeje prostě mnohem pomaleji, než když uděláš jeden velký, no. No, tak to jsme došli ke gulášům. Máme tam ještě něco k Cien Años? Já si myslím, že, nebo já si vzpomínám, že už jsem, nebo nic mě extra napadá, jen jako je to skvělá hra, byla to skvělá hra už asi teda. Můj apel je, dělejte hry, které jsou zvláštní, prosím, je to skvělý, je to zábavný. Prosím tě, můj apel je, dělejte hry, jo. Tak můj apel je, dělejte prosím vás hry, které mě budou bavit, úplně normální hry. Klidně můžou i nebavit Kamila a bavit mě a budu taky dobrý, ale... Mně přijde, že poslední dobou těch her za stolik není. Za stolik zajímavých nových her není, ale možná je to můj nějaký pokřivený náhled na svět. Uvidíme. Teď se vyhlásilo spousta her na leden a únor, prostě 24. No ale nejsou to nový hry, ne? Jsou tam Legie, je tam jedna nějaká hra, která vůbec nevím, co je, co jsem dneska četl v LARPovém newsletteru. Děkuju moc holkám za LARPový newsletter, dneska jsem ho v metru pročetl. Je skvělý. Skvělé shrnutí, vím, co mi minulo a co teď už vím, takže jsem za to rád. Ano, jsou to opakované hry, ale třeba Olehně nejsou opakovaný tolikrát, takže ty považuji za novou hru. Asi kvůli tomu, že jsem ji nehrál, nebo tak něco. No, ale ano, tak já nevím, tak myslím, to by všechno k Cien, tak bych jsem to možná, už teďka máme asi, nevím, půl hodinu, nebo dlouho to trvalo, tady ten rozhovor. Moc děkujeme Patrikovi, pokud to vydá. Děkujem. Díky. A doufám, že se s váma někdy potkáme na nějaké hře. Budeme se těšit. Čau. Čau. Ještě jsme něco určitě chtěli zmínit, ale nevím, co to je. Ještě před 10 minutama jsem to měl v hlavě. Historické rozdílné... Bouřku jsme nezmínili. Ano.